Ahoj kamarádi, chtěl bych pozdravit generála Chráska a člena aktivních záloh. Chtěl bych touto cestou pozdravit pana Chlípka a chtěl bych vám ukázat, že opravdu trénuji přežití. Tohle je dámský tampónek. Ano. Není to můj vynález, samozřejmě jsem to jenom okopčil, jen vám chci ukázat, že opravdu pracuji a trénuji. Pro ty, co to neznají, s tampónkem je dobré si trošku pohrát, aby tampónek se nám krásně vyvatil a nadělal nám krásný trout. Ano. Je to v dnešní době docela dostupný artikl, hlavně když s námi jezdí ženy na vandry, tak to není nic, co by se nedalo sehnat. Ano. Trošku si s tím pohrajem, je to důležité, protože dobrá příprava je základ z kvalitní operace. Což by vám potvrdili profesionální vojáci, od kterých jsem se mnohému naučil. Třeba pít víno a líh dohromady. Tak. No. Nyní ho aplikuji do ohniště. Zase pro všechny lépe v ohništi, samozřejmě, že bez toho slamy a takhle se to nedělá. A to už je vyloženě pro blbce taková pinda. Tady jsem dostal škrkací hořčíkovou tyčinku. Ano. Nyní vám ukážu ten boží zázrak. Jo, tampon krásně hoří. Tady mám pár hraček, ale to bude až další video. Tak. Jak vidíte, je to rychlé, spolehlivé a účelné. Touto cestou se s vámi loučím a všem suchou stezku. Lovou zdar, kršný páteř rupne, kdy se po ní dupne. Kovalský, ahoj.